Ahoj lidi, vítám vás u svého prvního návodu. Bude se to dneska týkat toho, jak postavit kanon. Takže připravil jsem si pro vás takový dvoupatrový kanon s 6 hlavněma. Funguje to asi nějak takto. A já vám ukážu, jak se tohle dělá. Takže budeme potřebovat obsidian, redstone, repeater, TNT, kamenný blok, páčku a keblík s vodou. Takže postavíme to někde tady. Bloky postavíme asi na takto. Sem nalijeme vodu. Jde to udělat i delší, ale voda nevydrží nám moc kostiček, takže na to pozor. Hodně lidí to dělá manuálně, já to dělám automaticky s těma repeaterama. Tady ty nastavíte na trojku. Tyhle necháte tak. Tady dáte další na trojku. Spojíte to všecko redstonem. Tady se to všecko bude spouštět. Nabijete. Jdete tam vlastně 4 TNTčka, přičemž 3 spadnou do vody a to čtvrté bude odpaleno. Funguje to asi nějak takto. Jde zvětšit dostřel, ukážu vám jak. Prakticky to jenom prodloužíte. Kráva. Tak, voda mi ještě vyšla. Špič. Hlavně nezapomínte, párkrát se mi to stalo, když tam budete přidávat ty TNTčka, když ho budete nabíjet, tak nezapomeňte vypnout obvod. To. Nejsem si jistý, jestli to bude fungovat, ale zkusíme to. A mělo by. Ne, no. Tak to se mi nepovedlo, to se omlouvám. Dobře, takže už asi víte, jak to funguje. Tady je to vlastně, jsem udělal 3 patra. Zkusím tam vejít. Je to všechno na tom stejném principu. Dá se to teda zvětšit, jak jsem vám už říkal, a je to podle mě nejúčinnější způsob, jak někomu něco zničit nebo jak něco vytěžit. Takže to je pro dnešek ode mě všecko. Uvidíme se při dalším tutoriálu.